Těmito moderními elektrickými dodávkami se budou vozit klienti příspěvkových organizací Olomouckého kraje, které poskytují sociální služby. Jejich zástupci si je v pátek převzali v sídle firmy, která v hejtmanstvím vypsané soutěži nabídla nejlepší kvalitu a cenu. Pokud máme poskytovat sociální služby klientům v maximální možné úrovni, tak tomu potřebujeme také vybavení. Jsou to čistě elektrické vozidla, takže dojezd je papírový, psaný něco přes 300, reálný, když to bude člověk reálně využívat, takže klimatizace, telefon a podobně, 250 až 280, strašně moc záleží na řidiči, který to vozidlo ovládá. Se tam sedí. No, výborně, výborně. A myslím, že i dost místa pro všechny tři. Po jednom užitkovém voze dostali Vincentinum Sternberg, sociální služby pro seniory Šumperk, klíč v Olomouci a středisko sociální prevence Olomouc. Dvě auta budou sloužit klientům sociálních služeb v Olomouci. My máme celkem velký vozový park, asi 16 vozidel, a tady těmi dvěmi budeme nahrazovat vozidla, která už mají 16 roků. A už jsou opravdu hodně často opravovaná, hodně často mají závady a pomůže nám to hodně, protože dennodenně ty auta najezdí asi kolem 80 kilometrů, protože rozvážíme obědy. Tady tento vůz bude sloužit skupině klientů s poruchami autistického spektra a s náročným chováním. Bude doplněn ještě o speciální přepážku, která bude chránit vlastně řidiče před případným ataky ze strany klienta. Když my našich organizacích chceme, aby opravdu poskytovali služby, moderní služby na úrovni 21. století, tak jim prostě musíme poskytnout techniku na úrovni 21. století a já myslím, že ten výsledek za to stojí. Ta elektrovozidla přispívají k plnění klimatických cílů, konec konců, ať už by se nám to líbilo nebo ne, tak prostě realita roku 2035 je neúprosná, čili my už se také musíme přizpůsobovat i z hlediska toho zázemí, jako je parkování, dobíječky a podobně. Kraj vypsal soutěž celkem na 23 nových vozů za 32 milionů korun. Z toho zhruba 25 milionů činí evropská dotace. První dvě etapy byly 4 plus 4, dneska jsme ve třetí etapě, zbývá nám tedy do toho celkového počtu 23 aut ještě 9. Zbylá vysoutěžená užitková auta by měla být dodána ještě do konce tohoto roku.